Čau lidi, tady nové videa a dneska to bude opravdu speciální video. Připravil jsem si pro vás obrovskou vánoční soutěž, protože jsou Vánoce už za dveřma, takže si myslím, že je to takový příjemný zpestření pro fanoušky, za to, jak mi dáváte obrovskou podporu. Bude v ní hned 6 výher, 3 Origo Minecrafty a 3 kápě, neboli pláště, určitě víte, co myslím. Abyste se mohli zúčastnit té soutěže, tak u mě musíte mít odběr na YouTube a taky mě musíte sledovat na Instagramu. Bouchal MC, všechno vám dám do popisku. Jakmile tyhle dva první kroky budete mít splněný, tak vyberete vaše nejoblíbenější video na mém kanále, vyscreenujete ho a dáte si ho na Instagram story a napíšete tam hashtag Vánoční soutěž a označíte tam můj Instagram Bouchal MC. Jakmile budete mít hotovej ten screenshot, tak pod poslední příspěvek, u kterého bude napsaný velkým nápisem Vánoční soutěž, mi napíšete komentář a do toho komentáře napíšete, co byste preferovali, jestli byste preferovali plášť anebo Origo Minecraft. Já to budu losovat postupně, že vyberu prvního výherce a pokud první výherce bude chtít Minecraft plášť, tak dostane Minecraft plášť, ale pokud třeba bude už pátý výherce, budu losovat pátýho výherce a ten bude chtít plášť a všechny tři pláště už budou zabraný, tak mu dám Origo Minecraft. Není to tak, že tím, že byste si špatně zvolili, tak nevyhráte, tak to není. Budu losovat postupně 6 výherců a tím dám vždycky to, co preferuju, a když to už nebude, tak dostanou to druhý. Takže já vám přeju hodně štěstí v soutěži, je celkem velká šance, že vyhráte, protože na tomhle kanále ještě není zase takový obrovský množství odběratel, jako když dělají nějaký youtubeři soutěž se 100 000 odběratel a je hned 6 cen, což je dost. Takže já vám jenom přeju hodně štěstí v soutěži a šťastný a veselý Vánoce a zítra vyjde hodně velký projekt, na kterém jsem pracoval několik dní. Máte se na co těšit. Takže zatím, čus.